23. Čeho? Procentu. No. Ale i inteligenční kvocient. Hezky, hezky! Libore, dal ti Martin ty peníze už? Říkáš, hraje v základu, takže asi jo? No, jo, Ačku, už! Je taková hlomadina. To by dělá malá domů, ne? Shit! To bylo tam dobrý. Jo! Ne, my jsme byli u ní. To bylo víc vyhecovaný. Takový druhý bosák, to. Bus! Jo! Nevadí! Jsem dělal jako... Čau! Na Tarsebo? Pojď, tady zvejští, pojď. Pojď, tady Díkou ti, díkou ti! Pojď.